Na silnici první třídy číslo 10 v Desné, která je součástí mezinárodní silnice E65, se řidiči mohou na několik minut zdržet. Ředitelství silnic a dálnic tam totiž rekonstruuje kanalizaci a s tím zároveň i dotčenou silnici. Stav krytu vozovky dožívá a dešťová kanalizace je v havarijním stavu. Akce v Desné je vlastně nová kanalizace v silnici 1/10. Je to společná investice naše a města Desná. Akce se rozeběhla na jaře. Řidiče bohužel obtěžuje kyvadlovým provozem, protože za plné uzávěry by to byla ještě větší komplikace. I přes zmíněné komplikace je podle města provoz poměrně klidný. I tak ale řidiči vyhlíží dny, kdy bude celá akce u konce. Práce v tuhle chvíli probíhají podle harmonogramu. Do začátku zimního období by měla být silnice kompletně průjezdná, včetně chodníků. Vím, že ta nervozita už stoupá, snad se to do zimy stihne a v příštím roce už řidiči budou přes Desnou jezdit zase bez omezení, jako tomu bylo dříve. Za městem jde obnova splaškové kanalizace. Za ředitelstvím silnic a dálnic pak silniční kanalizace, včetně nového povrchu silnice, nových přeložek a dopravní značení. Ze strany města jde o částku přes 8,5 milionů za tu splaškovou kanalizaci, kdy vlastně budeme i napojeni tady na čovku, kterou asi do budoucna budeme provozovat a budeme to čištění zajišťovat my. Celkové náklady na stavbu pak přesahují 33 milionů korun. Martina Škrabálková, televize RTM+. 30. června 1902 vyrazila Kořanovská zubačka na svou úplně první jízdu. Po 120 letech je trať stále funkční a slaví kulatiny. Je to tedy už 120 let, kdy se po 12-kilometrové trati, která je dnes kulturní památkou, svezli první cestující. A takové jubileum bylo ve znamení velké oslavy. Zubačka je fenomén, samozřejmě takhle obrovská oslava, to je úžasné, že tady sešlo tolik lidí. Teď jsem rád, že zrovna vlastně v tomhle týdnu jsme se bavili o nějaké systematické a dlouhodobé podpoře projektu Zubačky, takže za mě je úžasné, kolik je tady lidí a jaká skvělá technika se tady sešla a kolik dobrovolníků s tím pomáhá. Oslavy nabídly zajímavý program. Lidé se mohli podívat i tam, kam oko běžné veřejnosti nemá přístup. Tohle je taková unikátní lokomotiva, takzvaná Rakušanka, která má jak adhezní, tak ozubnicový pohon. Bylo to vymyšlené právě kvůli tady té trati, která vlastně má ten ozubnicový pás. Je to kvůli vlastně nejpříkřejšímu stoupání tady u nás v republice. Těch lokomotiv bylo vyrobeno v 61. roce 8 kusů v rakouský lokomotivce SGP. Do dneška už se zachovaly poslední dvě, tahle ta a ta druhá, co je v té topírně. Tahle je první vyrobená a tam je třetí vyrobená. Jízda vlakem a tunelama byla úplně skvělá a teď se těšíme, až se podíváme ještě do té výtopny. My jsme se sem přišli podívat, jak vypadají opravdický lokomotivy. Vavříku, jak dělá mašinka? No, na tohle. Tohle máme doma každý den, tak jsme se na to přišli podívat. Zatím super, dítě je nadšený, takže my se taky užíváme. Já jsem líbí cestovat vlakami i líbí se mi historie železnic. Nejstrmější železniční trať v České republice se stoupáním 58 promile čeká v dalších letech modernizace za více než 500 milionů korun. Chystané opravy a investice směřují ke zvýšení bezpečnosti, plynulosti a komfortu železniční dopravy na tomto úseku. Martina Škrabálková a Kateřina Třmínková, televize RTM+. Letní prázdniny začaly a lidé postupně balí na dovolenou. Pokud budete cestovat po našem regionu, bude se vám pro přípravy na cestu hodit předpověď počasí pro Liberecký kraj. Očekáváme léto teplotně spíše mírně nadprůměrné a srážkově v normálu. Nicméně, co se týká pokračování veder, tak tam neočekáváme sice výrazné ochlazení, nicméně v nejbližších týdnech teploty již tak úmorné nebudou. Pro první polovinu července předpokládá dlouhodobý výhled počasí s denní teploty kolem 24 stupňů Celsia. Ať už bude jakkoliv, studenti, které jsme s naší kamerou oslovili, mají své plány na prázdniny jasné. Já určitě budu trávit nějaký čas u koní, pak budu třeba jako s rodinou. Plánujeme nějaké jako stanovačky společně, takže snad nám jde počasí. Co se týče prázdnin, tak určitě pojedu na tábor a potom určitě brigády. Já první týden pojedu do Egypta. Druhý týden pojedu
nebo spíš budu jako dělat praxe do školky. Jelikož se veder v Libereckém kraji jen tak nezbavíme, měli bychom být při pobytu na slunci opatrní a dostatečně se chránit. Samotný opalovací krém ale podle odborníků nepomůže. Žádný opalovací krém pokožku 100% neochrání před UV zářením. Je nutné se chránit před sluncem i jinak, nejlépe v kombinaci různých metod. Během 11. až 15. hodiny je nutné se chránit jak krémem, tak vhodným oděvem a větším pobytem ve stínu. Je ale stále důležité být namazán opalovacím krémem. Například slunečník pouze blokuje přímé UV záření, nechrání před UV paprsky, které se odráží od země nebo vody. Ochranu bychom neměli podcenit ani při zatažené obloze. Mraky a déšť totiž UV záření neblokují, proto by se lidé měli natřít opalovacím krémem i tehdy. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Jo, dobrou. Mimo ní, na světě je spousta padouků, ale já budu vele padouch. This world is mine for the taking, make me king, as we move toward a new world order. Ten cvalda si myslí, že může být padouch? Dejte si na mě majzla. Jsem mini, tak mi tak neříkejte. Stávat a ničit. Moji mimoni mě zachrání. Dovolujete si na menší? Jsem mistryní kung fu. Ti členů kung fu? Por smučí smučí? Vycvičím vás. Teď vy. Kevin. Řídím, aby tahle bitka byla fér. Mimo ní do boje!
si plete, všude na světě, když si jednou zletne, příště najde tě, volný pád, volný pád. Letos musím říct, že už máme teda 20. ročník dřevosochání. Od pondělka se tady tvoří sochy pro sobotní aukci. Máme tady 10 dřevosochařů vlastně z celé republiky. Dneska je sobota, trošku chladněji, vypadá to trošku jak na podzim, ale my máme za sebou týden, kdy naši umělci, řezbáři připravovali sochy do dnešní aukce, která se bude konat dneska, a já věřím, že vzhledem k tomu, že je to 20. ročník, takže aukce proběhne úspěšně. My jsme rádi samozřejmě, že se již ten 20. ročník odkládaný až po 3 letech vlastně mohl uskutečnit, kdy tady proběhlo poslední dřevosochání, a měli jsme dost času na rozmyšlenou, abychom si rozmysleli, kam výtěžek vlastně budeme směrovat. Sochy se vydraží, takže prostě zájemci se samozřejmě můžou odvíst a výtěžek z té aukce bude vlastně poukázán a rozdělen rovným dílem na podporu rekonstrukce tady Rýdlovy vily v Desné a podpoříme tou další polovinou domov důchodců ve Velkých Hamrech. Po každý to jde na nějaký účely, takže my jsme zvyklí vlastně na tenhle ten postup. Vlastně to je od jak živa, co já si pamatuju tady. A vila, myslím, že potřebuje nějaký peníze. To je vlastně každý rok, že člověk s tím tak nějak počítá. A vlastně i rád, když se to povede, když se to vlastně prodá. Bohužel nám před 2 lety nevyšla žádost donorských fondů, což stálo naše spolupracovníky velké úsilí, protože k tomu bylo mnoho dokumentace. A bohužel k tomu nedošlo, tudíž musíme se snažit teďka jinými cestami naši Rýdlovu vilu, naši dominantu města opravit. Letos se nám tady tvoří lavičky, které jsou takovým funkčním prvkem do zahrad, a pak jsou tady různé objekty, jako třeba kohout, sova, a samozřejmě ještě je to všechno jako takové tvůrčí fázi. No, netvořím to teda jenom dneska, ale je to fakt týdenní práce, protože jsem si zase vybrala takový nějaký větší špalek. A nakonec doufám, že to tak dopadne, že to bude taková lavička, lodička, a na kterou, když si člověk sedne a zavře oči, tak najednou odpluje s ním někam, kam si přeje zrovna. No, je to super, že zase asi po těch 2-3 letech tady můžu být. Dobrá atmosféra, prima lidi. Nevím, po kolikátý tady jsem, ale vždycky tady jsem. Jsem tady asi 16. ročník a bydlím v Tanvaldě. No tak týden byl krásný, vyrobili jsme tady krajánka, krásný dřevo, super, bylo to pěkný, bylo hezky docela. Jsem tady odsaď, no místní. Vlastně jsem tady pokaždý, už nevím, asi 17krát, radši to nepočítám. Týden se nám, já si myslím, že se to vyvedlo. Budou tady krásné věci. Hele, udělal jsem takový bájný zvíře, teď ještě to dodělám a večer to bude hotový. Měl jsem takovou představu, když jsem dělal něco podobného jako malou figurku, a myslel jsem si, že to bude změna oproti tomu, co dělám normálně, tak udělat něco jakoby veselejšího, dětskýho. Já jsem vyrobil lavici, přijel jsem z Pacova, vyrobil jsem lavici a žabáka. No, a jak vám to šlo? Dobře. Přijel jsem z Velkých Bilovic od Břeclavy. Já vím, děti, že to a jsou tady tak po 17. Vyráběl jsem lavici pro lidi, která je za mnou, a jsem spokojený. Jako. I když to počasí by mohlo být trochu lepší, že? Příště byste se mohli poučit. Mě pomoct. Přijela jsem tady kousíček z Rejdic a po kolikátý jsem tady, to nevím, ale poprvé to bylo v roce 2009. To si pamatuju. Ten den byl skvělý, jako vždycky. Hlavně parta dobrá, všechno. A akorát to počasí nám moc nevyšlo. A udělala jsem kytičkovník, jsme to nazvali. No a teďkon k tomu ještě takový malý křesílko. Sakra. Tak já jsem desenil Tanvaldák už teďka. Původně teda samozřejmě z Desný. 32 let a nějaký kousek. A jinak teďka momentálně bivakuju v paneláku, takovýmto prostředím 521, 551 možná, Palackého, nebudu lhát, v Tanvaldě. Jak jsem tady dlouho, mraky let, já to vůbec nevím, já se to vůbec nepamatuju, my jsme teďka minule nedávno probírali s Jarou Bernardovým a vždycky mu řeknu blbě, ne, já nevím, co to je Jaromír nebo Jaroslav, ale je to prostě pro nás Jara.
No to s ním probírali a já si nepamatuju. Hodně, strašně dlouho. Co jsi vyrobil? Vyrobil jsem, kamaráde, mám jenom hlavu koně samozřejmě, původně se to mělo jmenovat, prosím vás, s větrem o závod, ale ono to moc jakoby závodní, jako závodníkům to vypadá, ale moc tam toho větru není, takže nakonec tomu dala jméno Lenka Neumannová, jsem za to rád a nemusel jsem se s tím nějakým způsobem potýkat. Přijel jsem od hradu Houska, což je kousíček Duba nebo Doxy, takže má půh kraj. A po kolikáty už seš tady? Já tuším, že asi po pátý nebo po šestý. Co jsi vyrobil a jaký byl ten týden? Teďka momentálně takovýho houbínka. Takovýho prostě skřítka lesního či co. Ale jinak jsem tvořil, tady za mnou stojí ten mír velký Bubo Bubo. Tak to jsem tady tvořil letos. Týden, já myslím, že krásný, že v pohodě. Sice občas pršklo, ale jinak to šlo a kromě vlastně včerejška, který propršel. Ale stany tady jsou, takže krásně se to dalo sochat dál. Já jsem ze Smržovky, letošní ročník je 12. co tady jsem, dva kvůli covidu jsme museli vynechat, tak po 12. jsem v Desny. Vyrobil jsem lavici, vybral jsem si pěkný kmen jasanů, takže jsem udělal lavici, jakoby oběti, dvě ruce a to. A týden jsme měli docela slušný, ke konci týdne se nám trošku pokazilo počasí, ale jinak akce jako dřevosochání byla pěkná. Řežu na zakázky, ale ještě jako práci, tak chodím s motorovou pilou do lesa těžit a když někdo chce zakázku, není problém se domluvit a něco vymyslet. Já jsem přijel z Javornice, to je Urychlová nad Knížnou, Orlické hory. Přijel jsem po 10 letech, takovou dlouhou pauzu jsem tady měl a po kolikátý celkem jako od toho začátku, byl jsem tady vlastně od těch prvních ročníků, občas nějaké vynechávky byly, ale možná, že třeba 8x, 9x jsem tady mohl být. Týden byl skvělej, kamarádi mě tady nabíjeli energii, takže se mě si myslím docela dařilo, sám jsem překvapený, protože já jsem vlastně týkal ze zdravotních důvodů přes rok nesochal a myslím, že jako udělal jsem dvě sochy, ne třeba úplně velký, ale dvě sochy, se kterými jsem spokojený sám vnitřně, takže jako říkám, ještě to tam pořád je, tak jsem spokojený. Já jsem začal před 2 měsíci takový projektík, protože vím, že některé rodiny prostě na to nemají, je těžká doba a tak dále. Otáčej korunu, což je 80% naší populace, asi si myslím. Tak jsem začal takový projekt, že každý měsíc jednou andílka darují zdarma pro rodiny, které by se rádi koupili, ale spíš si koupí radši potraviny, což je logický, anebo s tím zaplácnou nájem a energie. Chtěl jsem to předat na dřevosochání, chtěl jsem tady mít další projekt kamínka, bramboráky, počasí prostě nevyšlo. Je mi to strašně moc líto, všem, co se na tom projektu kamne podíleli, tak děkuju a určitě ty bramboráky budou, akorát, že prostě někde jindy a tak dále. A v projektu andílek jedu furt, nebojte se, budete mít holky, děvčata. Letos samozřejmě zase jako vždycky to, co suchaři vyhodějí, tak já z těch odřezků dělám, takže pravděpodobně do dražby půjde pes a do dražby bude anděl. A vždycky si nějakou věc nechávám, takže vypadá to, že tady máme jakouhle fotoateliér, jo, fotostudio, to znamená, tak asi může člověk vyfotit a samozřejmě nápisy se dají měnit, to znamená, už nechci být ředitel, já zásadně mám svatozář, takže to musíme vyměnit a lidi se můžou fotit, takže jakouhle blbůzku jsme tady vymysleli, není to teda jenom mě, ale i přišel, že vyříz tohle a jestli na to něco vymyslíme, jak jsme na to okamžitě do 3 minut vymýšleli takovouhle blbost. Pojď to dovnitř. A jednu velkou ránu. Dobrý, to vyrazíme. Takhle je. Desná. Tak zdravím, přijel jsem kousek od Plzně a pokolikátý to jsem, to opravdu nevím, a tak okolo 15krát, už jsme to tady dole počítali, málo kdo si to z nás pamatuje. No. Týden byl celé náročný, bylo hlavně mokro, pršelo, zima a vyrobil jsem spousty věcí. No. My jsme vlastně parta sportovních dřevorubců, takový moderní dřevorubectví. Jsme z celé České republiky,
Tady třeba Honza Kamílů přijel ze Šumavy, já jsem od Mladý Boleslavy, David Kučera je z jižních Čech a přijeli jsme vám sem ukázat štyl Timber Sports. To je vlastně 6 disciplín a je to pokračování vlastně takové historie těžby dřeva nebo dřevorubectví, tak chlapi měli vždycky chuť se spolu porovnávat, závodit, soutěžit, tak tady to vlastně zaštítil štyl a dal tomu jednotní pravidla po celém světě. Takže tak, jak to sekáme my tady, tak se to seká na Novém Zélandu, v Americe, v Kanadě, v Německu, všude po celém světě. Tady to je Hoco, to je upravená, respektive postavená závodní pila. Konkrétně tady v té je Vancouver motor iXro, používaný v motokárách. Je výkon té pily okolo 70 koní, 50 Nm kroutící moment a rychlost řetězů 250-280 km za hodinu. Musím z tohoto místa poděkovat ještě všem účinkujícím, vystupujícím řemeslníkům, kteří přijeli, naši řezbáři, že po dvou letech, kdy se sympózium konat nemohlo a ten 20. ročník jsme dvakrát museli odložit, takže letos to vyšlo. A vyšlo to i díky tomu, že na nás nezanevřeli všichni, kteří tady účinkují, vystupují, nezanevřeli na nás ani naši sponzoři a samozřejmě naši pracovníci tady odvedli velký kus práce, takže věřím, že letošní ročník 20. bude určitě úspěšný a že si to všichni užijeme tady společně. Zdravíme, je to bezvadný tady. Od pátku tady bude probíhat už program pro mateřské školy, pro základní školy v podobě tvůrčích dílen. Odpoledne nebo podvečer tady máme koncert a hlavním program bude v sobotu, který začíná v 10 hodin. V 11 hodin tady máme ukázku Timber Sportu a následují zase tvůrčí díly, tradiční řemesla. V 15 hodin bude znova tato dřevorubecká soutěž, no a akce samozřejmě vyvrcholí v 17 hodin, kdy tady bude ta zmíněná aukce dřevěných sov a plastik. Letošní aukce, jak malá, tak velká, byla nejúspěšnější za celou historii těch 20 ročníků, letos byl teda 20. Prodali jsme všech 26 dražených cen v malé aukci i všech 15 cen ve velké aukci. Kdy výtěžek, který bude rozdělen mezi náš a Domov důchodců Velký Hamrech, je 156 tisíc korun cirka. Ta myšlenka je úžasná, protože po té době covidové, kdy naše babičky a dědečci to neměli úplně jednoduchý jako nikdo, tak to je nápad úžasný a moc krát všem děkujeme. A víte, co s těmi penězi uděláte? Určitě. U nás v domově děláme každý týden 5-6 akcí, na které si musíme peníze sehnat. A tohle je jedna z možností. Příští týden máme ružičkový ples, pak máme hamrovskou pouť, máme literární kavárnu, pánský klub. A to jsou všechno ty akce, které my pořádáme, aby se u nás těm lidem líbilo. A děkuju všem, kteří to podpořili. Atmosféra a účast byla úžasná, jo? My jsme vůbec nečekali, nevěděli jsme, co o to budeme čekat, co můžeme čekat. Jo? V dnešní době trošku hektický a šílený, jsme byli mile překvapeni tím, že zájem byl a aukce se účastnilo velké množství dražitelů, kteří nám vlastně naši aukci rozebrali, možná, troufám se říct, i v rekordním čase. Tak našli v pár ampusy starý četroutál a čas nám zkamení. Přijmem ten dar s hejnem rytánou čekou dál ve slepém rameni. Naše tradiční akce tady u Rýdlovy Vily je vždycky i příležitost pro to, aby naše spolky, ať to jsou hasiči, myslivci a ostatní, se mohli prezentovat a předvíst tady to, co umějí a zajišťou nám tady převážně občerstvení a jsou vlastně pro nás takovým tím základním kamenem, který nám zajistí všechny ty pochutiny a všechno, co k těm slavnostem a těm různým akcím patří. Super parta, perfektní lidi, známe se perfektně, takže je sranda a o tom to má být. No. Správná parta je vždycky. No tak kvůli ní sem jezdím, že hlavně, kvůli té partě, no. Protože tady parta skvělá. A to je jako vždycky super, tady není vůbec žádný problém, děvčata a chlapci jsou perfektní, se mi líbí, že jsou furt stejně mladí jako já, že prostě nestárneme jako ty, jo, a jsem prostě šťastný člověk teďka momentálně. Já jsem se měl hlavně kvůli ním, aby jsme se potkali zase po třech letech a řekli si, co je novýho. My jsme hrozně rádi, že vyšli především naši hudební hosté.
protože přestože nám nepřálo počasí, tak Luboš Pospíšil se svým doprovodem byl naprosto úžasným typem. Všechno vyšlo. Velký poděkování našemu zvukaři, protože Jiří Zajíc, to je zvukařský matador, který zásadně v posledních letech už hraje jenom bez digitální techniky, takže v analogu. A to se strašně hodilo pro našeho Luboše Pospíšila. No a pak tradiční chvilka čekání. Já už jsem to říkal před chvílí, ačkoliv přes den spousta mraků občas sprchlo, tak ve chvíli, kdy jsme ty mraky potřebovali a mělo se trošku dřív setmí, tak se obloha úplně vyjasnila, tak jsme chvíli čekali na uvedení tradičního sestřihu, video sestřihu z celého týdne, který tradičně Lukáš Miller výborně připravuje. Takže jsme si pustili ten sestřih, no a vernisáž při svíčkách, to je taková ta tečka, která je poděkováním i rozloučením s tou naší partou dřevosochařů. Dvě dámy, 8 pánů, abych byl úplně přesný. No a krásný ohňostroj na závěr, takže byli jsme v závěru bez deště. Určitě jsme dopadli o něco lépe než hokejisté v semifinále proti Kanadě. Takže já myslím, že letošní dřevosochání bylo naprosto skvělý. 5, 4, 3, 2, 1,
Krásný dobrý den. Máme první středu v měsíci a s ní státní svátek a také velkou nálož novinek z našeho regionu. I když žákům a studentům na 2 měsíce škola skončila, my se do ní v rámci naší reportáže vrátíme. Handicapovaní to nemají v životě jednoduché. Kvůli svému postižení musí čelit překážkám, které zdravý člověk nezná. Alespoň v oblasti vzdělávání jim to Liberecký kraj usnadní. Jeho projekt Školy bez bariér se na to zaměřuje. Z tohoto projektu financujeme několik škol v Libereckém kraji. Smyslem tohoto projektu je vlastně zajistit studentům a zaměstnancům bezbariérový přístup do komplexně celé budovy. Poslední školou, kde kraj projekt realizuje, je Jablonecké gymnázium u Balvanu. Přístupová komunikace bude nová, tak aby pro vjezd vlastně těch handicapovaných osob byly lepší podmínky. Jinými slovy, část bude z asfaltu, část bude ze zámkové dlažby, včetně příjezdu do tělocvičny zadním vchodem, kde by byla nájezdová rampa a vjezd pro osoby tělesně postižené nebo pro vozíčkáře. Nejdůležitější částí bude bezbariérový výtah. Bude napojený na budovu a povede do všech pater. Dělníci tady rozhodně nezahálí, práce jsou v plném proudu. Hotové jsou téměř všechny výkopové práce, teď se pokládají kabely, které vedou vlastně na hranici pozemku, tak aby se dala otvírat vrata dálkově, to znamená, jinak to ani není možné, že pro tyto osoby tělesně postižené, a dělají se přípravné práce pro nájezdovou rampu k tělocvičně. Připravují se základy pro samotný výtah. Tenhle ten projekt by měl být realizovaný do konce letošního roku. Ty první žádosti už byly podávány v roce 2017 a bohužel je to tak, že se to povedlo vysoutěžit až na potřetí, protože nejsou dodavatele. Z hlediska bezpečnosti musela škola zavést zvláštní opatření. Před koncem školního roku začali studenti chodit do školy předním vchodem, předtím byli zvyklí na ten zadní. Ředitel školy ale předpokládá, že by se začátkem září mohlo vše vrátit do starých kolejí. Projekt pomáhá kraji zrealizovat Evropská unie. Je to projekt financovaný vlastně z integrovaného regionálního operačního programu. Je v celkové hodnotě více jak 20 milionů korun, kdy 18 milionů je dotace a 2 miliony do toho dává Liberecký kraj ze svého. Dotace z Evropské unie umožnila výstavbu bezbariérových přístupů i v jiných školách. Obecně hradí zhruba 80% z daňově uznatelných nákladů projektu. V posledních několika letech využil Liberecký kraj finančního příspěvku hned několikrát. Díky tomu se povedlo udělat bezbariérový přístup třeba na gymnáziu Jeronýmova. Teď nahlédneme do historie. Společně se podíváme na slavnou ozubnicovou trať. Letos slaví 120 let. 30. června 1902 vyjeli po ozubnicové trati Tanvald-Kořenov první vlaky. Dnes si připomínáme 120. výročí této 12-kilometrové trati, která je kulturní památkou. A takové jubileum bylo ve znamení velkých oslav, které proběhly 2. a 3. července v Kořenově. Zubačka je fenomén, samozřejmě takhle obrovská oslava, to je úžasné, že tady sešlo tolik lidí. Teď jsem rád, že zrovna vlastně v tomhle týdnu jsme se bavili o nějaké systematické dlouhodobé podpoře projektu Zubačky, takže za mě je úžasné, kolik je tady lidí a jaká skvělá technika se tady sešla a kolik dobrovolníků s tím pomáhá. Oslavy nabídly opravdu zajímavý program. Lidé se mohli podívat i tam, kam oko veřejnosti běžně nenahlédne. Tohle je taková unikátní lokomotiva, takzvaná Rakušanka, která má jak adhezní, tak ozubnicový pohon. Bylo to vymyšlené právě kvůli tady té trati, která vlastně má ten ozubnicový pás. Je to kvůli vlastně nejpříkřejšímu stoupání tady u nás v republice. Těch lokomotiv bylo vyrobeno v 61. roce 8 kusů v rakouské lokomotivce SGP. Do dneška už se zachovaly poslední dvě, tahle ta a ta druhá, co je v té topírně. Tahle je první vyrobená a tam je třetí vyrobená. Jízda vlakem a tunelama byla úplně skvělá a teď se těšíme, až se podíváme ještě do té výtopny. My jsme se tam přišli podívat, jak vypadají opravdické lokomotivy. Vavříku, jak dělá mašinka? No, na tohle. Tohle máme doma každý den, tak jsme se na to přišli podívat. Zatím super, dítě je nadšený, takže my se taky užíváme. Já jsem líbí cestovat vlakami i líbí se mi historie železnic. Procházím tak nějak průběžně podle toho, kolik vidím lidí. Až se uvolní muzeum, tak se budu podívat ještě do muzea a tak nějak tady budu pocházet a
vsávat atmosféru. Nejstrmější železniční trať v České republice se stoupáním 8,50 promile čeká v dalších letech modernizace za více než 500 milionů korun. Chystané opravy a investice směřují ke zvýšení bezpečnosti, plynulosti a komfortu železniční dopravy právě na tomto úseku. Dovolím si vás pozvat na příští středu, kdy na nás budou čekat hasiči v zákupech se svou novou zbrojnicí. Mějte se pěkně a nashledanou. Dobrý den vám všem, kteří právě sledujete nové vydání Jabloneckého magazínu. No jdeme rovnou na to. Tentokrát jsme natáčeli na přehradě.
Jablonecká přehrada láká přes celý rok tisíce lidí k relaxaci a rekreaci. V létě je zájem ze strany veřejnosti pochopitelně ještě vyšší. S tím vším souvisí údržba jejího okolí, včetně vody samotné. Úklid přehrady na pozemcích města probíhá od června do září 7x týdně u všech nádrží, tedy u jedničky, dvojky i trojky. My jsme už v loňském roce se snažili posílit jednak tu frekvenci úklidu i množství konstrukcí na jak směsný odpad, tak plastový. Letos jsme přistoupili ještě k dalšímu posílení, takže už máme zde skoro 30 konstrukcí na ten směsný odpad a asi 16 na plastový. Zároveň jsou tu ten stálý mobiliář těch menších košů na směsný odpad a psí extrementy a my jsme posílili tu frekvenci. Kolem první přehrady probíhá svoz dvakrát denně. Pytle, které jsou umístěny v konstrukcích, se sváží průběžně i několikrát za den a dále od letoška plánujeme pořízení nových odpadkových košů na zastávky autobusové, které jsou v blízkosti přehrady a které se nám více plní, takže tam chceme umístit větší koše, tak aby nedocházelo k přeplňování. Taky záleží na chování občanů, jestli po sobě, když jsou třeba na louce a posedávají, konzumují nápoje, tak jestli po sobě takovou uklidí. A ať se prosím úplně nespolíhají jako za to, že to za ně někdo bude uklízet, ale začíná to už asi v rodině, ve výchově. Je to prostě je v dnešní době, ale jako určitě nechceme nechat tu přehradu s odpadky. O odpadkové koše se starají technické služby, stejně tak jako třeba o toalety. Co se týče jablonecké přehrady a toalet, tak máme jich tam 6, s tím, že 5 z nich je v režimu bez obsluhy a jedny z nich jsou s režimem s obsluhou, ty jsou konkrétně v oblasti Tajvanu. Co se týče režimu, tak denně jsou provozovány od 10 hodin do 20 hodin. V případě pěkného počasí zhruba nad 20 stupni Celsia jsou otevřeny všechny. V případě horšího počasí tak jsou otevřeny pouze dvoje, a to u prutu a kousek vlastně za stánkem základna. Toalety se každý den před otevřením uklízí a doplňují se hygienické a dezinfekční potřeby. Úklid a doplnění probíhá pak dál průběžně během celého dne. Poslední úklid ze strany technických služeb je zhruba kolem 20 hodin a následně potom ty toalety mají na starosti stánkaři v rámci nájmu. A i v tomto případě apeluje město na občany, aby se na toaletách chovali slušně. Velmi často je totiž město musí opravovat. Výjimkou nejsou rozkopané dveře, utrhané baterie nebo dokonce i záchodové mísy. Na začátku jsme zmiňovali, že se město stará i o kvalitu vody. Samozřejmě ne vždy ji radnice dokáže ovlivnit, ale dělá proto vše, co může. Už čtvrtým rokem budou letos umístěna takzvaná ultrazvuková zařízení. To jsou už pro občany možná známé pontony na té největší přehradní nádrži. Od loňského podzimu na prostřední nádrži máme takzvané vegetační ostrůvky, které fungují na principu odčerpávání živin, které ty sinice potřebují pro svůj růst a existenci. Pokud jim ty živiny sebereme, tak tím snížíme jejich počet. A poslední metodou, ke které jsme zatím nepřikročili, protože je jak finančně, tak technicky poměrně nákladná, tak je srážení fosforu na nátoku v Loučné. Potřebujeme zachytit fosfor, který stýká z Bílé Nisy právě ze strany Bedřichova, hraničná Loučná, kde není teda kanalizace a tím pádem z těch praček a tak dále. Ten fosfor se někdy dostává do Bílé Nisy a tou přeložkou se dostává tady do přehrady. Takže tam bude umístěno na jaře příštího roku včas, aby to bylo v tom dubnu, květnu maximálně, tak aby tam tady to zařízení zachytávalo fosfor. A tím jsme tu příčinu, proč těch sinic potom máme v přehradě tolik, tak abychom tomu zamezili. Vše ale není jen o úklidu a údržbě. Vedle toho si také Jablonec dává záležet na tom, aby bylo okolí přehrady bezpečné a hezké. Proto také vybudovalo novou cestu pro pěší. Nacházíme se v prostoru mezi Jabloneckou přehradou, první a druhou nádrží a nástupem do sportovního areálu Břízky, který tato cesta je velmi hojně používaná jak občany, tak sportovci, kteří sem denně chodí sportovat a je to cesta na velmi frekventovaném místě, čili byla snaha
tu cestu dát do nějakého kultivovaného stavu, protože ona vznikla tak trochu na divoko, na louce. Čili my jsme dostávali v loňském roce podněty od občanů, abychom s tím jako něco udělali. Z toho důvodu se město rozhodlo cestu zpevnit. Jedná se o jednoduché řešení formou parkové mlatové cesty, která je ohraničena ocelovou pásovinou. Důležité je zmínit to, že cesta je pouze pro pěší, nikoliv pro cyklisty. Ti se do břízek dostanou po asfaltové silnici. A jsme u konce. Přejeme vám krásně prožité letní dny a za týden na viděnou. Rychlý růst úrokových sazeb a nejistá situace na trhu způsobená válkou na Ukrajině. To jsou dva hlavní faktory, které v poslední době stojí za prudkým poklesem zájmu o hypoteční úvěry. Loňský rok byl naprosto extrémní pro všechny, letošní rok je přesně opak. Lidi vyčkávají, co bude, a de facto to dneska kleslo skoro až na nulu. U výstaveb lidi vyčkávají, protože tím, jak se zvedly ceny materiálu a podobně, tak do výstaveb dneska jakoby nové hypotéky se takřka nesjednávají. Co se týká ukoupí, tak jen v těch nejnutnějších
akutnějších případech, kdy už lidi mají podepsané smlouvy a musí to nějakým způsobem dofinancovat. Hypoteční sazby se v současné době pohybují v rozmezí 5,5 až 6%. Některé banky dokonce 6% přeskočily. Oproti loňskému roku se jedná o skoro trojnásobný nárůst. V závislosti na zvýšení úrokových sazeb, které nedávno Česká národní banka provedla, se ale budou ještě navyšovat. Pokud se i přesto lidé rozhodnou sjednat si hypotéku, preferují delší dobu splatnosti. Pro průměrnou výši hypotéky 3,4 milionů korun činí rozdíl v měsíční splátce při splatnosti 20 či 30 let zhruba 4 tisíce korun. Je tak logické, že s rychlým růstem úrokových sazeb se zvyšuje zájem domácností o prodlužování délky splatnosti hypotéky. Ta by však dle doporučení centrální banky neměla přesahovat délku ekonomické aktivity žadatele o hypotéku. To je obvykle 30 let. Velikost hypotečního úvěru, který si mohou občané vzít, od 1. dubna výrazně omezila Česká národní banka. Pokud jsou to klienti do 36 let věku, tak si mohou dovolit do 50%, pokud jsou nad 36 let věku, tak do 45% z celkových příjmů. A tenhle regulativ vlastně bych řekl je velmi omezující dneska. Situace na hypotečním trhu nepřispěje ani dostupnosti vlastního bydlení. Společně s nedostatečnou nabídkou nových bytů a rostoucí cenou stavebních prací to povede k tomu, že na vlastní bydlení dosáhne méně lidí. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Projekt Školy bez bariér má za cíl zajistit studentům a zaměstnancům škol bezbariérový přístup do budovy. Jako jedno z posledních ho dostane gymnázium u Balvanu v Jablonci nad Nisou. Je to vlastně komplexní projekt, jehož součástí je bezbariérový vstup do školy. Samozřejmě dveře odpovídající, právě na Balvanu je součástí i specifická lávka, která propojuje oba dva ty trakty a samozřejmě jedinou součástí jsou i výtahy a plošiny. Hotové jsou téměř všechny výkopové práce, teď se pokládají kabely, které vedou vlastně na hranici pozemku, tak aby se dala otvírat vrata dálkově, to znamená, jinak to ani není možné, že pro tyto osoby tělesně postižené, a dělají se přípravné práce pro nájezdovou rampu k tělocvičně. Připravují se základy pro samotný výtah. Studenti se museli probíhajícím pracím přizpůsobit. Původně byli zvyklí chodit zadním vchodem. Kvůli bezpečnosti ho ale museli vyměnit za vchod přední. Ředitel školy předpokládá, že by se začátkem školního roku mělo vše vrátit do starých kolejí. Tenhle ten projekt by měl být realizovaný do konce letošního roku. Ty první žádosti už byly podávány v roce 2017. Tak pevně věřím, že se tyhle ty věci povedou a bude to další škola, která bude bezbariérově přístupná. Liberecký kraj dává na projekt ze svého rozpočtu 2 miliony korun. Zbylých 18 milionů uhradí z evropské dotace. V minulosti se takto povedlo zrealizovat bezbariérový přístup i na gymnáziu Jeronýmova. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Liberecká zahrada vzpomínek je symbolickým odkazem a dědictvím doby minulé. Kdysi to býval městský hřbitov. Pohřbívalo se tady až do roku 1956. Dnes je toto místo přeměněné na krásný park. Zahrada vzpomínek, to je v Liberci místo, kde jsou vlastně opravdu koncentrované vzpomínky na celé město. Takže máme tady lapidárium soch, když byste se koukli tamhle doprava, tak tam je krásný medvídek z Perštína. Tady za mnou je památník padlým v rámci prusko-rakouské války v roce 1866. Tamhle máme nádherně zrestaurovaný kříž a jsou tady i hrobky našich nejvýznamnějších Liberečanů. Takže to je zahrada vzpomínek. Je to nedaleko tržního náměstí, nedaleko bazénu a v letošním roce zde vlastně proběhla velká oprava, úprava celého prostranství. Došlo tady na základě dendrologického posudku k pokácení dřevin, které už nebyly z bezpečnostního hlediska udržitelné do budoucna a byla tady vysazena zcela nová alej lipek, která je tady kolem nás, když se podíváte. Dále tady 4 pyramidální duby se musely pokácet, ty byly taky na hranici už životnosti. Samozřejmě za ně byly taky vysazeny náhradní dřeviny a v neposlední řadě tady došlo k mohutné úpravě, respektive opravě všech povrchů cestních sítě. Jsou to vlastně povrchy perkové, jenom ohraničené pásovinou a myslím si, že ta oprava se velice povedla. V neposlední řadě město nechalo restaurovat i cenný kříž s Kristem v samém centru zahrady a s opravami se tady ještě zdaleka nekončí. V současné chvíli bychom byli rádi, kdyby se při
přistoupilo k opravě těch obvodových zdí, které už jsou taky v havarijním stavu. A dále máme v plánu do budoucna ty artefakty tady sochařské, které jsou umístěny tamhle v rohu zahrady, nějakým stylem umístit i do prostoru. Zahrada vzpomínek ale není jediným místem v Liberci, kde se průběžně revitalizuje. Na řadu postupně přichází i další parky a zahrady. Jako příklad můžeme zmínit park ve Štefánikově ulici. Martina Škrabálková, televize RTM+. Krásný dobrý den, vítám vás u nového dílu Zeptali jsme se. Tentokrát jsme se vydali na Kozákov a tím důvodem je to, že za pár dní tady proběhne světový šampionát v downhill skateboardingu. No a já mám vedle sebe organizátory a zakladatele této akce. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A moje první otázka zní, co to vlastně downhill skateboarding je? Downhill skateboarding je sport, který se řadí do kategorie extrémních sportů. Jezdci používají speciálně zkonstruovaný prkna, na kterých buď to stojí nebo leží. Jsou to pro lajky delší skateboardy a řídí se pomocí gravitace na rychlost dolů. Mm-hmm. Jak je u nás vlastně tento sport známý? Je v povědomí široké veřejnosti? V povědomí široké veřejnosti nikoliv, nicméně počítáme jenom po České republice pár stovek aktivně jezdících jezdců, který se následně dělají do jednotlivých subkategorií. Ne každý se downhillu, což je královská disciplína, věnuje. Kde má tento sport kořeny? Kde se vzal? Kořeny tohoto sportu najdeme v Kalifornii, kde se jezdci díky vynálezu uratenových koleček začali spouštět dolů po silnici a využívat takzvanou betonovou vlnu. Následně jednotliví skateboardisti zjistili, že to vlastně už nebaví jezdit v malých skateparcích a odlomila se od nich odnož, což jsou naši longboardeři neboli downhill longboardeři a sjíždějí silnice na rychlost. Jak vás vlastně napadlo přivést tento sport do České republiky? Naprostou náhodou jsem viděl dokument na Discovery, kde byly tyhle disciplíny představené a v rámci toho jsme se rozhodli, že se tomuhle sportu začneme věnovat. Vyjeli jsme na evropský šampionát, pozbírali jsme zkušenosti a následně jsme zkušenosti aplikovali tady. A jak už je to dlouho, co tady ty zkušenosti aplikujete? Na prvních závodech jsme byli tuším v roce 2006, což byla série mistrovství světa v Rakousku. Co takový sport vlastně obnáší? Nezabít se, nezranit se. A nezabít se znamená, co vy jste zmiňoval, že ty sportovci vlastně jedou z kopce dolů a jedou poměrně rychle. Jak rychle můžou jet? Můžou jet až... Rekord v tuhle chvíli je něco přes 160 km hodině, nicméně u nás na Kozákově se jezdí 100-105 km hodině. Co ten sport obnáší, to je několik faktorů, který si člověk, každý jezdec musí srovnat sám v hlavě. Jak je těžký, jaký jsou jeho možnosti, co dokáže to prkno, ovládnout adrenalin při cestě dolů. Je to extrémní sport, pokud člověk něco z tohohle podcení, samozřejmě konsekvence se brzo dostaví. A tohle všechno vybalancovat a řídit se co nejrychleji z dolů. No a ta trať tady na Kozákově, jak vypadá? Je nebezpečná?
To se vracíme zpátky ke gro toho, co ten sport je. Pokud člověk ví, co dělá a jede tak, aby si byl vědomý toho, že v něm pumpuje adrenalin, že to prkno něco umí, že on má nějaké zkušenosti, tak v tu chvíli je ta trať bezpečná. Pokud něco z těchto faktorů podcení, tak potom samozřejmě následuje kolize. Když bych se chtěla já nebo kdokoliv jiný vydat na dráhu downhillového skateboardisty, co proto musí udělat nebo s čím musí počítat? Tak ze začátku bych asi doporučil nejvíc podívat se hodně po internetu. V dnešní době je internet velká výhoda, to znamená podívat se, co by mi vůbec vyhovovalo, kterou obnoží bych se chtěl dát, jestli mě zajímá jenom na tom prkně tancovat, anebo jestli chci vysloveně sjíždět na rychlost. Pokud se rozhodnu, že chci sjíždět na rychlost, tak potom si samozřejmě opatřit adekvátní prkno. Dneska v České republice je několik longboard shopů, který nabízejí poměrně širokou škálu prken od pro malé děti po, řekněme, ostřílený veterány. Podle toho si vybrat výbavu a následně si vybrat výbavu na sebe, to znamená nějakou, řekněme, koženou kombinézu, rukavice a helmu. Co vy konkrétně a downhill skateboarding? Tak my jsme to celý nastartovali, jak už bylo řečeno, někdy v roce 2006, kdy jsme poprvé vyjeli do zahraničí. Někdy v roce 2004, kdy jsme se poprvé jeli podívat do zahraničí, aby jsme získali zkušenosti ve světě. Od té doby se tomu více či méně věnujeme. Na začátku rozhovoru jsem zmiňovala, že za pár dní nás čeká světový šampionát. Pojďme si říct, na co se mohou návštěvníci těšit. Letos už děláme 12. ročník, takže se můžou těšit na longboardové závody, kdy se jezdí z kopce dolů. Letos jsme přidali další zajímavé sporty, které chtěli jsme rozšířit. Pokud počasí vyjde, tak v sobotu tady bude paraglidy. Je tady vlastně za rozhlednou taky zajímavý spot, kde paraglidisti tady budou lítat a lidi se můžou přijít podívat, jak ten sport funguje, jak je taky zároveň nebezpečný, ale přitom i bezpečný pro ně. Dále vlastně 12. ročníkem jsme chtěli rozšířit povědomí o týhle sportu a přidali jsme rockovou stage, která je složená z lokálních kapel z Libereckého kraje, hlavně v okolí Kozákova, Turnov, Semily. Dále tady budeme mít na kopci u rampu, kdy ty jezdci potom ve volných chvílích poježdění tak předvádějí svoje kousky i na skateboardu. Pro volný čas využití, co lidi můžou vyzkoušet návštěvníci, tak tady budou mít slackline posty, budou tady vlastně natažené slacklinesy a můžou vyzkoušet i balancování na slackline. Tohle z toho hodně taky využívají i samotní jezdci, protože potřebují svou rovnováhu mít na dobrý úrovni. Možná ještě stojí za zmínku, jak se dostanou návštěvníci na trať, nebo spíš možná, jak se budou moci pohybovat na té trati nebo v tom jejím okolí? Tak všude po areálu tak jsou vyvěšené mapy a podél vlastně trati tak jsou vyznačené cesty a je dostatek míst v zatáčkách i na rovinkách po celé trati, kde ty vlastně lidi si můžou stoupnout a koukat se, jak se jezdí. Ty místa tak jsou bezpečné, na té trati je dostatečné velké množství balíků sena nebo slámy plus sítě v kritických zatáčkách. Tak jak pro bezpečnost těch jezdců, tak i pro bezpečnost těch návštěvníků. Tak jak už jsem několikrát říkala, jedná se o světový šampionát. Určitě se tady budou objevovat známá jména, známí jezdci. Mohli byste, pánové, některé z nich jmenovat? Tak v tuhle chvíli je to asi největší matador naší podkategorie, která jezdí v leže, což je Chris McBride, což je jeden ze zakládajících lidí této kategorie. Ten jezdí, předpokládám, něco jako 30 let. Objeví se tady Will Stevenson, několikanásobný mistr světa. Objeví se tady spousta dalších zvučných jmen. Já se zeptám, jaké země budou na šampionátu zastoupené? Aktuálně máme registrovaný jezdce ze 14 zemí z celého světa. Moje poslední otázka na závěr, asi ta nejdůležitější. Pojďme si konkrétně říct, kdy vlastně ta událost proběhne a vlastně co návštěvníky v jednotlivých dnech čeká. Událost začíná 13. července ve středu a končí 16. července v sobotu. Středa, čtvrtek tak je věnovaný freeridům, kdy vlastně ty jezdci si jezdí volné jízdy, zdolávají ten kopec, zjišťují svoje možnosti, jak to trať nejlépe, nejrychleji sjedou. A ve čtvrtek odpoledne a v pátek tak jsou kvalifikace a v sobotu je samostatný závod.
Tak jo, já vám děkuji moc krát za rozhovor, ať se vám všechno vydaří. Naschledanou. Děkuji. A na vás, diváky, se budeme těšit zase za týden. Krásný dobrý den, vážení diváci. Máme tu první prázdninový díl libereckého magazínu, který je opět nabitý zajímavými informacemi. Mluvit budeme o revitalizaci zahrady vzpomínek, o převodu spoluvlastnických podílů bytů a slovo dostanou i technické služby. Začátek posledního jednání libereckého zastupitelstva, které se uskutečnilo 30. června, bylo ve znamení převodu spoluvlastnických podílů na další 4 bytová družstva. Jedná se o bytové družstvo Tyršova, před jehož komplexem teď stojíme, dále bytové družstvo Zelené údolí a bytové družstvo LBD Stadion. U bytového družstva A plus G Stadion jsme jednali o schválení smlouvy o smlouvě budoucí, jelikož tam ještě nejsou dokončeny všechny finanční operace v rámci hypoték a nejsou vyrovnány, tím pádem se udělala nejdříve smlouva o smlouvě budoucí a následovat bude také převod podílu jako u těch třech družstev před nimi. Máme opravdu velikou radost a kdybyste byli tam přítomní, tak musíte slyšet velkou ránu, jaký nám spadl kámen ze srdce. A opravdu je to velká radost, že po 2,5 letech jsme si vybojovali, že naše legitimní očekávání a to, co nám bylo slíbeno před 20 lety, bude naplněno. V tuto chvíli má město odsouhlasené převody nebo smlouvy o smlouvách budoucích u 7 bytových družstvech. Zbývají ještě 3. 9 z těchto družstev jsou v Harcově a jedno je družstvo Plnařská. Ty by měly přijít na schvalování, pokud všechno dobře půjde, v září tohoto roku, to znamená ještě za současného zastupitelstva. Vedle toho liberečtí zastupitelé projednávali postup řešení se společností Intermabity. Nakonec si myslím, že se podařilo přijmout parametry dohody, na které ještě samozřejmě budeme dále pracovat. Ten základ je, na dalších minimálně 18 let bude mít město
dispozici všech 250 bytů s regulovaným nájmem, respektive s takovým nájmem, abychom ho mohli dát k dispozici sociálně slabším. Další z parametrů je, že zmíněné byty bude obsazovat město. Následná jednání by měla vést k dohodě a podpisu. Cílem tak je vyrovnání se společností Interma Byty. Pokračujeme revitalizací parku Vzpomínek. Ten doznal významných úprav, no a my vám je teď ukážeme. Liberecká zahrada Vzpomínek je symbolickým odkazem a dědictvím doby minulé. Kdysi to býval městský hřbitov. Pohřbívalo se tady až do roku 1956. Dnes je toto místo přeměněné na krásný park. Zahrada Vzpomínek, to je v Liberci místo, kde jsou vlastně opravdu koncentrované vzpomínky na celé město, takže máme tady lapidárium soch, když byste se koukli tamhle doprava, tak tam je krásný medvídek z Perštína, tady za mnou je památník padlým v rámci prusko-rakouské války v roce 1866, tamhle máme nádherně zrestaurovaný kříž a jsou tady i hrobky našich nejvýznamnějších Liberečanů. Takže to je zahrada Vzpomínek, je to nedaleko tržního náměstí, nedaleko bazénu a v letošním roce zde vlastně proběhla velká oprava, úprava celého prostranství. Došlo tady na základě dendrologického posudku k pokácení dřevin, které už nebyly z bezpečnostního hlediska udržitelné do budoucna a byla tady vysazena zcela nová alej lipek, která je tady kolem nás, když se podíváte. Dále tady čtyři pyramidální duby se musely pokácet, ty byly taky na hranici už životnosti. Samozřejmě za ně byly taky vysazeny náhradní dřeviny a v neposlední řadě tady došlo k mohutné úpravě, respektive opravě všech povrchů cestních sítě. Jsou to vlastně povrchy perkové, jenom ohraničené pásovinou a myslím si, že ta oprava se velice povedla. V neposlední řadě město nechalo restaurovat i cenný kříž s Kristem v samém centru zahrady a s opravami se tady ještě zdaleka nekončí. V současné chvíli bychom byli rádi, kdyby se přistoupilo k opravě těch obvodových zdí, které už jsou taky v havarijním stavu. A dále máme v plánu do budoucna ty artefakty tady sochařské, které jsou umístěny v rohu zahrady, nějakým stylem umístit i do prostoru. Zahrada Vzpomínek ale není jediným místem v Liberci, kde se průběžně revitalizuje. Na řadu postupně přichází i další parky a zahrady. Na závěr tu máme čerstvé informace z technických služeb. Jdeme na to. Jako každý rok se množí dotazy, jakým způsobem probíhá seč trávy. Výjimkou není ani ten letošní a proto vám teď dáme vysvětlení. Zelené plochy máme rozděleny podle kategorií, které určují, jak často má být seč provedena. V poslední době jsme začali dělat takzvanou mozaikovou seč, která by měla být víc ekologická, protože zadržuje se víc voda v krajině a neničí se podmínky pro hmyz. Na druhou stranu mozaiková seč nelze provádět celý rok, můžeme ji provést při první seči, ale jednou tu trávu stejně posekat musíme. Takže znovu prosím naše občany, nevolejte nám, protože my opravdu víme, že tráva roste a na všechny se dostane. Technické služby obhospodařují zhruba 1 milion čtverečních metrů zeleně a to není zrovna málo. Trpělivost je tedy na místě. Liberecký magazín je u konce, naši věrní diváci. Příště vás vezmeme třeba do plaveckého bazénu a zhodnotíme jeho stav. Pěkný zbytek dne i celého týdne a na viděnou v úterý při premiéře nového dílu.
objekt hasičárny v Těpeřích už něco pamatuje. Bylo proto nutné zahájit jeho rekonstrukci, aby se dobrovolným hasičům zlepšilo zázemí a pracovní podmínky. Modernizaci město zahájilo v srpnu loňského roku. Prakticky od loňského roku zde docházelo k rekonstrukci, dá se říct, podlahy, výměna vrat a celková i elektroinstalace. Musela se udělat drobná přeložka plynu právě v souvislosti s výměnou vrat. Klubovně hasičské zbrojnice byly dané sanační omítky, bylo vymalováno nová krytina na podlahu a v letošním roce byla dokončena fasáda, kdy původní byla nahrazena novou. Na té staré fasádě bylo vidět zazdívání původních otvorů, takže teďka v podstatě je fasáda jednolitá. Ke konci června město zrekonstruovaný objekt převzalo. V tu dobu ještě zbývalo dodělat drobné dokončovací práce. Tato rekonstrukce hasičské zbrojnice v Těpeřích vyšla řádově na 880 tisíc korun bez DPH. Zhotovitel se do ceny vešel, to znamená, že žádné výrazné více náklady v souvislosti s plánovanými pracemi nebyly. Je to taková ta součást, dá se říct, takového koloběhu hasičáren, které prakticky provádíme, ať už to jsou Hrubá Horka, kde máme nyní požádáno o nějakou dotaci, je to třeba Jirkov, kde byly vyměněny podlahy a vrata taky, a je to Horská Kamenice, kde došlo také k výměně vrat, takže to je taková jakoby série, kdy se snažíme hasičárny nějakým způsobem vylepšit tak, aby ty jednotky pětkové měly určitě lepší zázemí. Současně se město snaží dobrovolným hasičům obměňovat i vybavení a techniku. To se daří i díky dotacím Libereckého kraje nebo Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje. Martina Škrabálková, televize RTM+. Centrum Pokorum, jehož název vznikl sloučením slov pomoc komunita Rumburg, je dalším střediskem ve Šluknovském výběžku, které pomáhá lidem s handicapem. Slavnostnímu otevření ale předcházely měsíce stavebních prací. Centrum vzniklo v době, v místě, kde kdysi byl teda malý domov důchodců, předtím tady byl dům dětí a mládeže, a vlastně ta první půlka byla využívaná vždycky, to je bohužel ta dneska je zatím ještě neopravená, ta zadní půlka byla prakticky neuživatelná, my jsme většinu té zadní půlky zbourali, nechala se jenom malá část a na základě toho se vystavilo potom toto nové. První dvě patra objektu nabízí setkávací a odpočinkové místnosti, v posledním třetím patře je zázemí pro personál a zasedací místnosti. V centru působí agentura Pondělí. Centrum Pokorum je zázemí sociální služby, která se jmenuje sociální rehabilitace, a jak už z toho názvu vyplývá, tak je to služba, která se stará o klienty se zdravotním postižením, a všichni ti asistenti agentury Pondělí se snaží naučit klienty se zdravotním postižením mnoho dovedností. Trénujeme všechno, co si dokážete představit, od dojíždění, nakupování, hospodaření s penězi, taky ochranu jejich vlastních práv. Celkový náklady, tady byly nějaký drobný vícepráce zhruba asi v rozsahu do 150 tisíc. Celkový náklady včetně těchto víceprací byly asi 15,5 milionu, včetně DPH, a z toho 95% činila dotace, takže to byla pro nás akce velice zajímavá. V tomto duchu by město proto rádo pokračovalo v rekonstrukci původního objektu, který se nachází v těsné blízkosti centra. Martina Škrabálková, televize RTM+. Porsche Trail a Ginsky Trail už ve Vratislavicích plní svůj účel. Pokud jste si mysleli, že se jedná o nové dráhy pro automobily, vyvedeme vás z omylu. Jde totiž o tratě, po který se prohání cyklisté. Tratě jsou součástí areálu Vapark. Nachází se v přilehlém lese nad Tanvaldskou ulicí. Máme jeden lehčí, červený, a jeden fakt těžký černý. Červený se jmenuje Ginsky a černý se jmenuje Porsche. Tedy oba dva traily máme pojmenované po našich slavných rodácích. Asi tak 2 roky tady jezdí. A tyhle ty tratě jsou jako suprový, ale je to fakt i pro ty pokročilý, protože třeba my tady ještě některé ty jako skoky nezvládáme a je to prostě těžší už. Je to paráda na zkrátka. Na to, že je to Liberec, zaslouží si také místo aspoň jedno. Jako mě to hrozně baví, líbí se mi tady a jsem rád, že to tady je. Nejvíc mě baví tady ty dropy, ty skoky, ty lavice.
Vapark nabízí také tratě pro začátečníky. Máme na louce dva traily, jeden je modrý a jeden červený. Modrý je skutečně pro začátečníky a ten červený trošku pokročilejší, ale oba dva jsou velmi zábavné. Děti a mládež se mohou ve svých cyklistických dovednostech zlepšit díky zkušeným instruktorům, kteří tu vyučují. Učíme 6 základních dovedností. První je pozice a rovnováha, pak se zabýváme bržděním, naučíme ty klienty číst terén. Dostaneme se do zatáčení, takže procvičíme si zatáčky a pak už pracujeme s tlakem právě na pump tracku a je tam nějaké načasování a koordinace, aby jsme mohli právě využívat i ty skoky. Pro ty úplně nejmenší připravují Vratislavice nad Nisou v areálu jednoduché tratě. Cílem je naučit děti dobře zacházet s kolem. Kateřina Třminková, televize RTM+. Oslovili, jestli bych tady neměla tenhle ten slavnostní projev, tak jsem se trochu smála, protože popřímně řečeno jsem se celý život pejskařům spíš vyhýbala, protože mi přišli malinko směšní. No pak jsem ale šlápla do psího hovna. Dobrý den. Nic si z toho nedělejte. Šlápnout do hovna znamená štěstí. Pak se začaly dít věci. Přišla jsem k psovi, kterýho jsem nechtěla. Překvapení. Pro mě? Hop. Hop. Tak si na ně můžeš trénovat ty své mateřské instinkty. Teď víš, že se psů bojím! Opustil mě kluk, kterýho jsem chtěla. Takže tvoje deprese se jmenuje Gábina. Ježiš, ale ty toto snad není nutný, teď půjdem na kafe a na... Au! Ty to, co blbneš, to není tak, jak to vypadá. Co to tady vyřešte? Napademe. Tak jsem si říkala, že... Takhle štěstí fakt nevypadá. V celém domě jsme tu jenom já. Nechtěla bys ho? Ty pak vypadám jako zoufalec, co potřebuje čtyřnohýho přítele. A vypadám tak snad já? Čekej. Nepočkejte, tohle je něco úplně mimořádného, víte? Agáta je Štěpana a bude hárat, takže mě hned napadlo. Mohl bych vás pozvat k sobě domů? Prosím.
prosím. To je tvůj nový kluk? Víte, někdy člověk přehlídne, že to, po čem touží, je vlastně na dosah. Je to docela hezká holka s nádherným psem. Mezi nima prostě přeskočila jiskra. A mě říkejte, že to nevidíte. Tak, chcete nějak pomoct? Já mám zkušenosti, já jsem vyrostla na statku. Desná si připravila k 95. výročí protržení přehrady na Bílé Desné víkendovou vzpomínkovou akci. Celý víkend 17. a 18. září probíhaly vzpomínkové akce. Začali jsme vlastně výstavou, která po celé září je k vidění v Rýdlově vile. Jedná se o tématickou výstavu se spoustou historických faktů, dobových fotografií i současných fotografií. Pokračovali jsme v sobotu 17. září v areálu protržené přehrady, kde proběhl pětní akt. No a pak tady bylo hodně nových řečníků. Z povodí Labe, pan inženýr, pak ten pán geolog, který tady hovořil také zajímavě, nakonec bude ještě v Rýdlově vile mluvit dnes odpoledne. Velice mě zaujalo nebo potěšilo, že město vydalo pamětní list k této události a diváci nebo návštěvníci to mohou zakoupit, nebo možná, že to je zdarma. Já jsem se neptal, ale je to velice pěkná památka. Věřím tomu, že mnozí si to uloží. Co v současnosti ten památník znamená pro Desnou? Tak samozřejmě je to memento, místo největšího turistického významu, areál protržené přehrady. Svědčí o tom mimo jiné to, že byl prohlášen za technickou a kulturní památku v roce 1996. Od té doby ho má v majetku povodí Labe a já věřím, že společnými silami s povodím Labe, s Lesy České republiky, ale i se sousedními obcemi dospějeme k tomu, že tento areál nám nezaroste do takového stavu, aby stále nám mohl připomínat tu tragickou událost, která se zde odehrála před 95 lety. A je docela pěkný, že Desná to udělala společně s Albrechticema. Myslíte, že ideál by to takhle mohlo fungovat? Tak Desná je silnější, má 10x více obyvatel. My máme 300 obyvatel, Desná má 3500, takže ta síla tam je daleko větší a my jsme rádi, že ta Desná se toho ujala a zorganizovala to celé. My přispějeme nějakou částkou finanční, ale ta hlavní zátěž byla na Desné. Představitelů města a naší místní kronikářky se celá skupina přihlížejících přesunula dolů do údolí, kde se položil věnec k šoupátkové věži a do Bílé Desné se hodily již tradičně bílé gerbery na památku 62 obětí katastrofy. Myslíte si, že ta památka po těch 95 letech je mrtvá nebo ne? Určitě není a tyhle ty akce přispívají k tomu, že nikdy nebude a je to dobře, protože jsou věci, na které by se zapomínat nemělo.
připomeneme samotnou katastrofu, co je pro vás takovým nejsilnějším okamžikem? Ty různé jako momenty těch lidských osudů. A pro mě nejsilnějším zážitkem bylo právě to vyprávění, co se stalo na Karnetově mostě, kde se sešel ten malíř Enzmann právě s mladým tehdáš jako malířem a sochařem Schnáblem. A ty právě viděli tu katastrofu, která se stala s jeho rodinou, o který jsem se teďka taky zmínil. To, když to člověk čet poprvé, tak opravdu to je katastrofa. No. To je opravdu katastrofa. Tohle to, když člověk vidí vlastní lidi, jo, tonout, jak je bere voda, jak oni bezmocně zvedají ruce, prosí, tak to je katastrofa. Albrechtice by chtěli zase za pomocí Desné i sousedního Josef Orola vyprovokovat nějakou údržbu této kulturně chráněné stavby, tak aby opravdu to bylo i cílem dalších turistických cest našich návštěvníků, protože Albrechtice jsou hlavně turistickou obcí. A co vede Desnou k tomu, aby vždycky uspořádal takový pamětní akt? Vzpomínková akce zde v areálu byla naplánována opět z toho důvodu, že největší škody vznikly právě na katastru města Desná. Samotná areál protržné přehrady se nachází v Albrechticích, nicméně ničivá síla vody zničila veškeré stavení podél Bílé Desné, a to především na katastru města Desné. My víme, že to je jedna z nejcennějších lokalit Albrechtic, jak turisticky přitažlivá, tak i po přírodní stránce. A snaha obecního úřadu Albrechtic je tento památník udržovat a zabezpečit před dalším ničením a tak, aby za několik desítek let tady zůstal pro příští generace. Po té vzpomínkové akci v areálu protržené přehrady probíhala ještě od 17 hodin v Rýdlově vile beseda s dlouholetým kronikářem Desné, panem inženýrem Ladislavem Žákem. Mimo jiné si mohli návštěvníci zhlédnout filmový dokument, který se týká katastrofy, doslechnout se spoustu zajímavých informací. Mimo pana Žáka měl příspěvek pan Konrád Proc, který je dlouholetým geologem a zabýval se výzkumem geopatogenních zón v areálu protržené přehrady. Jedna příhoda je ta, že vlastně už ta voda se rozlila do širokého toho, ale přesto ještě zničila jeden dům, a to před viaduktem, který vede, železniční viadukt, který vede z Tanvaldu nahoru do Kořenů. Tam se došlo k tomu, že najednou byla návštěva u toho jeho tatínka, on byl včelař, šli do Včelína, najednou ta vlna přišla, začala voda stoupat, ona se chytala na stůl, chytala se lustru, jo, a to, no a když ta voda opadla, tak šla hledat tatínka, otce nemohla najít, až později byl nalezený a měl vlasy úplně bílý, čili s tou hrůzou, která ho jako potkala, mu zbělely úplně vlasy. No, to je taky takový drastický případ. Někde individuálně se lidi ptají na to nebo na ono, jak to bylo a proč to bylo. Už v roce 1996, když bylo to 80. výročí, tak jsme tady besedovali, měli jsme tady velikou výstavu těch fotek, jo. My jsme totiž ty snímky dělali v Hradci na povodí Labe, kde nám poskytli tenkrát tady ještě neznámou nebo neobvyklou barevnou kopírku. Na ty barevné kopírce jsme ty černobílé fotky zlepšili. A zakončení vlastně celé té vzpomínkové akce se odehrálo v neděli 18. září ranní mši za duše obětí a zapálením svíček na hřbitově. Tak dnes dopoledne jsme sloužili mši svatou za obětí protržené přehrady a pak po mši svaté jsme se přesunuli na místní hřbitov tady v Desné, abychom si uctili památku všech obětí a také všechny oběti
této tragické události svěřujeme Božímu milosrdenství. Samozřejmě bych chtěl i tímto poděkovat všem, kteří se na organizování této akce podíleli, ať to bylo kulturní středisko, ať to byla komise kulturní vedená panem Štefanem Pustajem a i sousedním obcím, kdy pomohl Josefův dům a Albrechtice v Jizerských horách. Děkuji a já jsem rád, že nezapomínáme na tyto události. Víkendová vzpomínková akce se vydařila, na všechny vlastně tři bloky jsme měli poměrně slušnou návštěvnost, největší samozřejmě byla v areálu Protržené přehrady a máme spoustu dalších vlastně přání a výzev pro sté výročí, které se uskuteční za 5 let. Kdo preferuje dovolenou v tuzemsku, tak by měl zpozornět. Kempy v Libereckém kraji už nějakou dobu přijímají rezervace na ubytování a některým zkrátka dochází kapacita. Kapacita je prakticky ze 100% naplněná, co se týče míst, který rezervujeme dopředu. Rezervaci máme dost, teďka jsme asi ze 50%, a což je takový standard, ta zbývající část se doplní pak za chodu. Jedná se o hodně skupin, zpravidla jsou to rodiny s dětma nebo nějaké party, které si organizují třeba i týdenní výlety. Máme i letos mix týdenních pobytů, stejně jako krátkodobé pobyty, kdy vlastně rodiny putují po řece Jizeře a zastaví se na různých místech. Do kempů v Libereckém kraji jezdí turisté z různých regionů. Jsou tu lidé ze sousedního Ústeckého, Královéhradeckého kraje, ale také z jižní Moravy. Zájem o ubytování v kempech neopadl i přesto, že museli zdražovat. Je to tak, že v průměru o 10% jsme zdražili. Samozřejmě v exponovaných termínech je to zdražení o něco vyšší, naopak v termínech, kdy lidi jezdějí míň, tak jsme se snažili nezdražovat tolik, aby jsme i ty lidi inspirovali, aby přijeli i mimo ty exponované termíny. Jde o typ služby, určitě se to dotklo občerstvení, určitě se to dotklo ubytování. Na druhou stranu, co se týče půjčovny, tak jsme přišli s takovým revolučním ceníkem, kdy vlastně cena ve všední den je výrazně levnější než o víkendu. V posledních 2 letech si Češi ke kempování našli opět cestu. Přispěla k tomu hlavně omezenost cestování do zahraničí. Kateřina Třmínková, televize RTM+. S otevřenou láhví alkoholu už v ulicích Jablonce nad Nisou brzy nikdo nepochodí. Pokud by to přece jen někdo zkusil a městská policie by ho přitom přistihla, má malér. Může za to novela vyhlášky o zákazu konzumace alkoholu na veřejném prostranství. Rozšiřuje možnost kontroly o to, že to nebude jenom, že někdo, kdo aktivně konzumuje alkohol v těch daných místech, kde to je zakázané, ale že už jenom bude mít u sebe v držení nějakou nádobu láhev, kde se předpokládá, že je to
to alkohol, takže už i tam může být ten postih podle vyhlášky a určitě městská policie se na to zaměří. Tak my se těm vybraným lokalitám věnujeme ve zvýšené míře, zejména občany dlouhodobě tíží ta situace na vršku, takže my jsme tam zvýšili naši hlídkovou a kontrolní činnost. A to, co bylo zmíněno, jsme rádi, že jsme dostali do ruky nástroj, který nám pomůže potírat ty jevy, které tam jsou a které vlastně vadí našim spoluobčanům a i nám. Já si myslím, že je to zbytečně jako přehnaný, no, i když občas tam možná lidi popíjejí, ale zase jako opravdu za otevřenou láhev a hned někoho, když je léto, teplo, tak bych to až tak nepřeháněla. No. No, myslím si, že by se venku pít nemělo. Alkohol by nemusel být, to je jasný teda, že jo. Podle vedení města dochází k porušování současné vyhlášky čím dál častěji, obzvlášť teď se začátkem letní sezóny. Určitě si od toho slibujeme, že to zpřísnění pomůže. Schválili jsme to, musíme to mít vyvěšené a teprve pokud se pamatuju, že 15 dnech to nabude účinnosti, ale samozřejmě, že dohledovým orgánem ministerstva vnitra. Já věřím, že když to máme téměř identické, jako to má Praha, že ta vyhláška po těch 15 dnech nabude účinnosti a bude moct být využívána. Dny, kdy budou lidé moci beztrestně držet na veřejnosti otevřenou láhev s alkoholem, se krátí. Vyhláška vstoupí v účinnost v sobotu 9. července. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Bioplynová stanice je poměrně složité technologické zařízení. Jejím úkolem je přeměnit biologicky rozložitelný odpad na biostlačený zemní plyn neboli metan. O chystaném vybudování bioplynové stanice se zainteresované subjekty rozhodly uzavřít memorandum. Strany toho memoranda je Liberecký kraj, Liberec, Jablonec a MVV Energie, která vlastně vlastní teplárnu a zároveň Severočeské vodovody a kanalizace. Tak je zatím ještě k tomu dlouhá cesta. V první fázi se musí zpracovat bilanční analýzy, musí se zpracovat projekt, musí se udělat posouzení vlivu stavby na životní prostředí a pak se samozřejmě musí najít spolupracující financující investor, se kterým to postaví. Teoreticky by to mělo vzniknout vedle čistírny odpadních vod, pozemky tam vlastní, jestli se nepletu, SVSK nebo potažmo Severočeské vodovody a kanalizace, na kterých by se to stalo, něco z části město Liberec. A samozřejmě muselo by to plnit veškeré normy, co se týká třeba pachových limitů a tak dál, dopravních, to je už otázkou toho konkrétního řešení. To teď bychom zabíhali do detailů, který ještě neexistuje. Odhadovaná kapacita biostanice je 30 000 tun odpadu ročně. Podle Libereckého kraje by se bioplynová stanice mohla vybudovat v následujících letech tak, aby v roce 2025 už stála. Hrubý odhad nákladů je ve stovkách milionů korun. Martina Škrabálková, televize RTM+.
Letošní desenská plouť je taková desenská, je trošku chladnější, ale nevadí. Koná se na opět na obou dvou tradičních místech jako v minulosti a myslím si, že i do budoucna se na těchto místech konat bude. Vlastně místo dvou rodin jezdí jenom jedna rodina. Ano, díky tomu, že se nám tam rozrostla za vodou na katastru Tanvaldu firma Elsklo, tak vlastně už v těch prostorech vlastně jezdily atrakce od jiných kolotočářů, když to tak řeknu, a ty letos bohužel nepřijeli, protože nemají ten prostor. Řekl bych, vzhledem k tomu, že už jsme zaběhli, tak bych řekl, že to není zase tak náročný, ale je pravdou, že dva roky to nebylo, tak jsme se do toho museli malinko dostat. Je to hlavně práce pro ekonomický odbor a potom odbor místního bytového hospodářství, protože samozřejmě se tam pronajímají ty místa těm stánkařům a je to potřeba všechno připravit. Včetně toho zázemí, to znamená pro to, aby byl kam uložit odpad, aby tam byl pořádek na těch místech průběžně a vůbec, aby jsme byli schopni zvládnout tolik lidí. Takže myslím, že zatím se to vede, zatím jakoby žádný problém nenastal. No, stánkařů je v letošním roce poměrně míň. Aspoň tak opticky, co jsem koukal, uvidím dneska během dne, jestli se to třeba nějak rozšíří, případně zítra. Uvidíme. Vždycky je to odvislý od toho počasí a to nás letos trošku trápí. Řekl bych, ta pouť, ještě s tím dřevosocháním, nemáme to jako nějakou výdělečnou akci. Je to tak, že chceme přitáhnout lidi a udělat něco pro ty místní. To znamená něco, co má tradici a tohle už tradici má dlouhodobou. Takže v podstatě to, co vybereme na těch nájmech za tu pouť, tak samozřejmě zase vrazíme do toho nebo investujeme tady do těch atrakcí, které jsou tady. To znamená, všechny ty akce, co tady jsou, ten program, tak jsme z toho schopni jakoby zafinancovat. Takže to opravdu není o tom, že by na tom obec vydělávala. Jde taky o to, že samozřejmě my podporujeme naše spolky, to jsou hasiči, myslivci, a prostě ti za ten pronájem neplatí nic, je to v jejich režii a vlastně si tím jsou schopni přivydělat na tu svoji činnost a ty aktivity, které oni mají. Přátelé, jsme liberecká kapela, dá se říct liberecká kapela Vinyl. Dneska jsme tady přijeli zahrát pár věcí na tuto pouť. V nedávné době jsme vydali CDčko, Kudy teče cudy léčí. Je to takový sranda CDčko, doporučuji, jsou tam věci k pívu, k gustu, ale i pohodové věci, takže já si myslím, že to CDčko se povedlo. Co víc říct, dneska je to skvělý počasí na to, že od rána pršelo, takže já si myslím, že by se to mohlo povíst. Hasiči si na pouť tady jako každý rok připravili občerstvení pro návštěvníky desenské poutě i pro občany z Desné. Máme výborný točený salám z chrastavského řeznictví, opět letos vynikající. Dneska nám tady k poslechu a k tanci hraje z Liberce skupina Vinyl. V sobotu nám tady hrál Míra Soukupů, DJ, náš člen našeho sboru dobrovolných hasičů. Na přípravách vlastně se podílelo od nás asi zhruba 28 členů. Hasiči vlastně tady v Desné mají každoročně program, tradičně tady u nás ve zbrojnici. A jak to bude s desenskou poutí dál do budoucna? Věřím, že se ta tradice zachová, stejně tak jako se zachová tadyhleto sympózium tady u Lidlovy vily v nějaký takový podobný podobě. Možná se to trošku obmění, ale myslím, že ty řemeslné dovednosti a ty řemesla, že ta podstata bude zachovaná. Svý starý rozstírám, nechám oči zavřený.
Po parkovišti u libereckého panelového domu Hokejka začíná radnice s dalším projektem. Opět jde o sídliště v Ruprechticích, přesněji o Rychtářskou ulici. Je to komplexní vlastně revitalizace sídliště Ruprechtice, nyní jsme v první etapě. Ta první etapa jako další etapy bude v sobě obsahovat vybudování nových parkovacích míst pro obyvatele, ale zároveň zde budou vysázeny nové stromy, budou zde osazeny nové lavičky, nový mobiliář, nově se uspořádá situace i kolem popelnic a odpadů. Na nedostatečné množství parkovacích míst si stěžovali hlavně místní obyvatelé. Díky regeneraci vznikne přes 30 nových. To pomůže aspoň trošku. Ale tam by měl být ten prostor nějak jako šířejc pojatý a jako nějak to koncipovaný, jako aby se tam vešlo těch aut ještě snad víc. Už když vznikla hokejka, tak vedle toho parkoviště, který se teď rozšiřovalo, vznikly dvě takové velké haly, které byly pojatý právě jako parkovací dům pro obyvatele hokejky, což teda se nesplnilo. A ironii osudu je stejná situace i v té Rychtářské, takže tam, kdyby se to třeba někdy povedlo nějak dělat, tak by to bylo super. Myslím si, že to je dobře, že bude víc míst na parkování. A nebudou ty auta stát úplně všude, kde se dá, jako doteď. Podle mě to je jako zlepšení pro tady z toho okolí, jako pro ty paneláky, že tady bude víc míst na parkování a bude to vlastně jako lepší místo pro ty ostatní, co tady bydlej. První etapu regenerace v Rychtářské ulici by mělo město dokončit v září. Samozřejmě budou následovat další etapy a tam si myslím, že to bude, každý rok by měla přijít nová etapa. To znamená, mělo by se postupovat potom ulicí Třešňovou a v dalších částech revitalizace vlastně toho volného prostoru u panelových domů, včetně hřišť. Takže v tom předpokládám do 3-4 let, že by mělo být komplexně hotovo. Práce v Ruprechticích jsou první vlaštovkou v zahájeném programu regenerace sídlišť v Liberci. Mě město uvažuje také například o regeneraci sídliště Gagarinova. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Jiráskova ulice, ulice v parku nebo Generála Svobody. To jsou 3 z 10 míst v Novém Boru, kde můžou místní nově najít popelnice na jedlé tuky a oleje. My vlastně už několik let vybíráme jedlé oleje a tuky na sběrném dvoře. Nicméně pro lidi jsme chtěli ulehčit to třídění, takže jsme se rozhodli, že po městě je rozmístěno 10 nádob nově. Jsou to černé popelnice s červeným víkem, kde se do nich tedy dá vhodit lahev. Do popelnice se smí házet pouze láhve plastové. Ty ze skla by totiž mohly nádobu znečistit a poškodit. Jsou určené k odevzdávání jedlých olejů a tuků z kuchyně převážně, to znamená z fritování, nebo pokud z nějakých konzerv máte olej, tak si ho slejete do PET lahve nebo do jiné plastové nádoby a můžete odevzdat. Tyto nádoby nejsou určeny k odevzdávání motorových olejů, hydraulických a jiných průmyslových, ty je potřeba odvést na sběrný dvůr. Město je v oblasti třídění neustále aktivní a přichází s dalšími nápady, jak zrecyklovat více od padu. Obyvatelé 11-tisícového města mají k dispozici okolo 380 nádob na tříděný odpad na zhruba 70 míst. Třídit mohou papír, plasty, kovy nebo textil. K aktivitě v oblasti recyklace město vede i nová směrnice Evropské unie, přejatá do českého zákona o odpadech. Tady je potřeba říct, že my za 3 roky musíme separovat 60% odpadu a za 5 let v podstatě žádná obec město neuloží na skládku vůbec ničeho, no bude muset být separované. Pokud budou lidé odpad separovat, tak Nový Bor dokáže udržet poplatek za odpady ve stejné výši. Aktuálně obyvatelé města platí 700 korun za rok. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Psal se rok 2002. Tehdy naposled prošel vodní svět v dětském koutku v Lidových sadech v Liberci výraznější rekonstrukcí. Pro jeho nevyhovující stav se proto přistoupilo po 20 letech k rekonstrukci další. My jsme už měli další dobu v plánu ho celý zrenovovat nebo dát v podstatě nový, protože ten předtím byl hezký, byl umělecký, ale přeci jen byl z materiálů, které po těch letech už byly pro děti trochu nebezpečné, takže jsme rádi, že jsme mohli udělat ve veselých barvách a dětem na míru 2 patra do nového dětského vodního světa, jak je vidět, tak děti už si to užívají. Máme velkou radost, protože jsme převzali současně se zoologickou zahradou i dětský koutek. Myslím, že lidé, kteří už dětský koutek se svými dětmi navštívili, tak byli příjemně překvapení. Jsou tam nové povrchy cest, jsou tam 2 nová mlhoviště, která jsou i jako s měkkým dopadem, je to z materiálu, kterým zajistí, že se děti nezraní. No a potom tam jsou také nové dopadové plochy u kolotočů. Z původního koutku zbyla například tato umělecká keramická fontána. Tu se povedlo zrenovovat, teď už slouží pouze jako dekorace. Chodím sem poměrně dost často, s dětma, ještě vlastně s neteří.
A tady to, že to je nový, tak je to super. Já jsem měla teda nejradši ty tři bazény, ale tadyhle si to děti velice užijou. Dalších úprav některých povrchů se dětský koutek dočká ještě letos. Větším projektem je také vybudování zcela nového bistra, které nabídne jiný sortiment, ale i jiný zážitek. Kateřina Třmínková, televize RTM+.